neudělám. No a i pro koníky tady máme připravený něco na zimu. I nějaký ty dárečky vlastně, že jo. Takže, jupí, máme voremčíno. Po 50 hodinách. Ne, dělám se srandu. Tak teď ještě otevřít bránu. Je super, že když máte takhle uzamykatelný výběh, že vám tam nikdo jen tak nevleze. I když ono to pletivo je taky samo sobě už takový starší. Takže to není zrovna furt to pravý ořechový, ale to nevadí. Tak už tady slyším ihaha. Koníci. Ahoj. Zdárek, Daro. Koukej, i Eninka přišla. Čau, Eníšku. Ahoj, nesu ti čistou ohlávku krásně. Se vyvalila ve výběhu, takže ohlávka dopadla tak, jako ten výběh momentálně vypadá teď. Je to příšerný zmen. Hurá! Eninka má ohlávku, akorát, že teď tady vyhání ta druhá podpora. Jo. Taková hezká olivově zelená. Počkej, stůj! Stůj! Ještě tady tu kštici ti trošku poladíme, než mě zdrhneš. To jsou Vánoce, člověče, a ty budeš tady dělat caviky. My máme teda s koníkama 25. Vánoce, protože já jsem byla ještě u mamky slavit. Takže to dohání. Hurá! Eninka má ohlávku, akorát, že teď tady vyhání ta druhá podpora. Jo. Taková hezká olivově zelená. Počkej, stůj! Stůj! Ještě tady tu kštici ti trošku poladíme, než mě zdrhneš. To jsou Vánoce, člověče, a ty budeš tady dělat caviky. My máme teda s koníkama 25. Vánoce, protože já jsem byla ještě u mamky slavit, takže to doháním dneska, no. Ale tak co. No, my hlavně pro co jdeme. Je super, že tady máme uzamykatelnou vodičku přímo u koní, už tady mám v baráku, už to je tady. Už jenom z toho důvodu, že je tady další horčina. No a teď se tady vezmeme takhle krásně tyhle kubičky. Je v naší sedlovně docela bordel, takže vám to ani nebudu ukazovat. Každopádně i naše milá Darinka jde na Anglii, takže to bude zajímavý. Vůbec nechápu, na co je tady ten dia. Ten kalendář, ale je to hezký. No, uvidíme. Třeba tam pak vypíšu, kde jsou nějaký závody, nebo něco takového, uvidíme. Takže, balíčky máme. No, a já bych vám už konečně mohla říct, co dneska budeme dělat. Jelikož jsem napekla vánoční cukroví pro koníky, je to klasický recept, který si vyhledáte na YouTube nebo někde na internetu. Skládá se z mrkve, z mouky a z pšeniční teda samozřejmě a z nějakých vloček třeba ovesných nebo tak. Všechno se to zamíchá a přidá se buď to melasa nebo méz nebo něco prostě takového sladšího, co lepí, můžete dát i jenom olej. Nějakej třeba lněnej nebo slunečnicovej nebo jaký používáte ke krmení. Každopádně to není nic špatného, můžou to koně, můžou to pejsci a můžete to i vy. Takže já jsem tam dala med. A je to docela dobrý. Ale taková nevýrazná chuť se mně zdá, no ale jde to. Je mi docela zima na ty ruce. Věříte tomu? Tak. A kolem balíků, který vypadá teda hrozně, bohužel asi většina lidí to zná, že když nemáte nic na uskladnění, tak to použijte aspoň trošku jinak. No, nikdy jsem vám neukázala, jak to vypadá tady.
Tam na ten kopec tam nahoru jezdíme na výšky. Pak tamhle, tamhle tím směrem ještě jezdíme. Jo, a tady jsou všude lesy, louky, pole, úplně nádherně tady je. Jako nebudu vám říkat kde, jako nerada bych tady měla nevítaný hosty. Ale rozhodně je tu hodně koňáků okolo mě. Kousek je i samotná moje sestřenka, která má dva haflingy. A další známí koňáci, kamarádi, kamarádky, který znám. Takže to je úplně super, že můžu se domluvit s někým na výšku a mám to třeba nějaký kiláček, dva vodních max. Všechno je strašně blízko, takže to je úplně super. A my jsme v takové turistické oblasti, takže úplně super je jen to, že ty výšky tady stojí za to. Hodně jako pro nás rekreační koňáky. Když já už rekreační koňák, tak de facto moc nejsem. Protože se chci připravit na licenci. Jezdeckou samozřejmě. A za 3 roky ulala cvičitelská. Doufám, že vyjde. Samozřejmě i tady Cezárkovi něco dáme, že jo. Moment, on asi není vidět. Ale Cezárek je tamhle za mnou, už tady jde. Cezárkem se moc toho nedělá, ale pokud chcete, abych s ním něco začala dělat, tak mě můžete do komentářů napsat nějaký nápady, co bychom mohli dělat, protože já de facto nevím, ten kůň je úplně tupej, jako. Toho můžu už klidně se švihat bičem a on nic neudělá, prostě nic, ani se nepohne. Je to hrozný problém, že se musí u něj navýšit ta citlivost a je to dlouhý proces a nevím, jestli to má ještě cenu. Než už je docela starý. Takže uvidíme, no. Je tady to takovým bahnem, tyjo, je to úplně fakt nepříjemný. Naštěstí mám holinky, takže jako dobrý. No. Tak jo. Tak já se zazvu za chvilku. Hurá! Janinka má ohlávku, akorát, že teď tady vyhání ta druhá podpora. Jo. Taková hezká olivově zelená. Počkej, stůj! Stůj! Ještě tady tu kštici ti trošku poladíme, než mě zdrhneš. To jsou Vánoce, čověče, a ty budeš tady dělat caviky. My máme teda s koníkama 25. Vánoce, protože já jsem byla ještě u mamky slavit, takže to doháním dneska, no. Ale tak co. No, my hlavně pro co jdeme, je super, že tady máme uzamykatelnou buldičku přímo u koní, už to nemám u baráku, už to je tady, už jenom z toho důvodu, že je tady další horčina. A že už Eninka není sama. No a teď se tady vezmeme takhle krásně tyhle ty dva kyblíčky. Já se omlouvám, momentálně v naší sedlovně docela bordel, takže vám to ani nebudu ukazovat. Každopádně i naše milá Darinka jde na Anglii, takže to bude zajímavý. Vůbec nechápu, na co je tady ten ten kalendář, ale je to hezký. No, uvidíme. Třeba tam pak vypíšu, kde jsou nějaký závody nebo něco takového, uvidíme. Takže, balíčky máme. No, a já bych vám už konečně mohla říct, co dneska budeme dělat. Jelikož jsem napekla vánoční cukroví pro koníky, je to klasický recept, který si vyhledáte na YouTube nebo někde na internetu. Skládá se z mrkve, z mouky a z pšeniční teda samozřejmě a z nějakých vloček, třeba ovesných nebo tak. Všechno se to zamíchá a přidá se buď to melasa nebo méz nebo něco prostě takového. Sladšího co lepí, můžete dát i jenom olej. Nějaký třeba lněnej nebo slunečnicovej nebo jaký používáte.
ke krmení. Každopádně to není nic špatného, můžou to koně, můžou to pejsci a můžete to i vy. Takže já jsem tam dala med. A je to docela dobrý. Ale taková nevýrazná chuť se mně zdá, no ale jde to. Je mi docela zima na ty ruce. Věříte tomu? Tak. A kolem balíku, který vypadá teda hrozně, bohužel asi většina lidí to zná, že když nemáte nic na uskladnění, tak to použijte aspoň trošku jinak. No, nikdy jsem vám neukázala, jak to vypadá tady. Tam, na ten kopec tam nahoru jezdíme na výšky. Pak tamhle tím směrem ještě jezdíme. Jo, a tady jsou všude lesy, louky, pole, úplně nádherně tady je. Jako nebudu vám říkat, kde, jako nerada bych tady měla nevítaný hosty. Ale rozhodně je tu hodně koňáků okolo mě. Kousek je i samotná sestřenka, která má dva haplingy. A další známí koňáci. Kamarádi, kamarádky, který znám, takže to je úplně super, že můžu se domluvit s někým na výšku a mám to třeba nějaký kiláček, dva vodních max. Takže mě je strašně blízko, takže to je úplně super. A my jsme v takové turistické oblasti, takže super je jen to, že ty výšky tady stojí za to. To je jako pro nás rekreační koňák. Když já už rekreační koňák, tak je fakt moc nejsem. Protože si chci připravit na licenci. Dětickou samozřejmě. A za 3 roky ulala cvičitelská. Doufám, že vyjde. Samozřejmě i tady Cezárkovi něco dáme, že jo. Moment, to nás se není vidět. Ale Cezárek je tamhle za mnou, když to jde. Zárkem se moc toho nedělá, ale pokud chcete, abych s ním něco začala dělat, tak mě můžete do komentářů napsat nějaký nápady, které jsem mohla dělat, protože já de facto nevím, ten kůň je úplně tupej, jako. Toho můžu už klidně se švihat bičem a on nic neudělá, prostě nic, ani se nepohne. Je to hrozný problém, že se musí u něj navýšit to citlivost a je to dlouhý proces. A nevím, jestli to má ještě, co mě dneska dne, tak dneska mě jde o to, abych s koníkama udělala si vánoční jízdárnu. A na té vánoční jízdárně vám tím rozházím takový pamlsky, který tady mám připravený, který jsem taky dávala do videa a koníci si to budou hledat podle sebe. Takže to bude takový zajímavý pro ně a doufám, že jim to hledání bude takový příjemnější. To bude velká sranda. Tak. Dělám tady všechny věci. Miško, já jsem tady. A Mišička tady poblinkává. Nevím, jestli má hladík. Každopádně musím se ještě o ní postarat. Máme tady balonek, na kterém jsou pamlsky, takže se to jim se vybere. A tady máme další pamlsky. A ty pamlsky vezmeme. Dobře se nám to sežerou všechno. Tak. Tady máme připraveno. Ty tady vlastně takhle trošku vynechám. To jsou hrádlo. Pamlsky. Tady je všechno kompletce. Jinak, jestli se ptáte, co je to za drinky, který tam dávám, tak jsou to. Je to vlastně ručně míchaná směs moje na zimu, na splnění koní a zároveň na vlastně celozimní léčbu, když náhodou budu nachlazení nebo něco, tak tam je vlastně medníka. Pak tam je třetelka, odzík lékařský, ale to je menším poměru, protože to může být i dotečen, a hermánek. A jako můžu říct, že rozhodně to najdete i na lampmerikách pro koně a takhle, ale já se radši vyrábím vlastně. Takže samozřejmě něco na ochutnání musíme dát i do krmení, takže nejdu krmení, samozřejmě se zárek nemá nic, že jo, tam přidáme i sušenky, protože on zvlášť, takže to bude takový jiný. Tak, je to. Tak, a my se přesouváme k koníkům, teď momentálně. Na, ček.
Míček? Pojď sem. Pojď sem. Míček? Pojď sem, pojď sem. Jdeš tam na míček. Ježišmarja. Pojď sem, sedni si. Sedni si. Na. Přezí. Chutná mu to. Tak, pojď. Tohle si vemu. Dobrou chuť, chlape. Tak, co to tady dělám? Všude jsou rozházený takhle pamlsky a bude to vlastně po celý nebo spíš po kousku jízdárny. A je to vlastně takový štědrovečerní den s jízdárenskými koníkama. Kecám s jízdárnou a koně se zde můžou vybrat, co chtějí. Takovou vánoční ozdobenou jízdárnu. Tady to krásně všechno svítí. Už je teda takový přítmí, takže doufám, že bude něco vidět. No a jdeme koníky pustit. Tak pojď. Tak doufám, že se vám tady to netradiční video líbilo. No a přeji vám krásný zbytek Vánoc, vánoční pohodičky a tohle všeho, všeho cukroví a bramborového salátu, pokud vám ještě nějaký zbyl. A přeji zároveň i šťastný nový rok, který tady bude vlastně zanedlouho, takže zatím se mějte. Ahoj.